teďka, no. No? Pozdrav se s pilotem pořádně, ten třeba mít na starosti. Když ujela noha, tak si vyrazil zuby. To tam je zapravo až pod méru. Hej, usaď tam, aby tady byl nějaký skrucenej. Tak pozdravit. Že by další pilot. Klidně. Kolik je mu let? 3/4/10. Teď mu bude 4/10. 10, no tak za 4 roky už může chodit na více. On to utíká strašně rychle. No. 4 roky už zase budu lítat banici. Skákat to nebude. Jsi to nepustil lítat? Ne, banice jsou jako stoplý, jo? To je to na dlouhý lokte. Já jsem se koukal na ty stránky. Ale podej mi ty kšíry, já to tady zepředu nemám. Ten úřad prostě udělal nějak jako do autu, že to prostě po dohodě s výrobcem, že další informace bude poskytovat výrobce a... Bude v tom někdy vezla? Už jsi se vez někda? Ne. Ne? Je to poprvně. Hele, na karuselu to dáš, tam se to aero také nakloní. Jo? A pak se zpátky. Na ty nohy tam nedosáhneš, teď si to dáš dopředu, tak to stopí čuma a rozjede se to na větší rychlost. Když si přitáhneš, tak to zvede čuma a rozstaví. No a to je dlouho, protože to spadlo takto, jo? No ty na to žád nebudeš samozřejmě. Jo, můžete to udržet. Udržet to. Tohle výšku, tohle výškoměr, to je jako výška, ty si na zemi, jo, takže bude si mít název. Tohle rychlo. Mně přijde, že mi to funguje. A tohle ukazuje stoupání, teslání, neře za vteřinu, ale při startu to bude nedoráz, že to bude takto. Je to tam zdendy. Tady jsem chytil 5 metrů dolů, tak někde to tam musí být. Jo, když nebudeš to s rukama, ale se tady za ty křídy. To není Stachonická. Ne. To je z Prahy, ne? Nevím, to není Stachonická. Na tom by tady prožávky tady byli, ne? Chce to povolit? Utáhnu. To je nějaký menší, nebo? To si tak moc. Takže kde jsi říkal, že to je? Na svůj třeba jo, ale tady si spláčovat. Hele, já jsem Pláčil se taky vejš. to je 50. nebo když jsem letěl do Třeboně. Tak to nafrákali kumuly, to byly štajgery normálně. To, na toho malého hajzla těžkýho to fungovalo, že se stahoval plyn. A všude to bylo, krásný kumuly a teď se to vyčistilo. No ale byl 2 druhých instruktorů. Jeden to byl voják, tak ten, oni se museli dělat tak, že si nalídnul do štajgru, tak to neřešil stahování plynu, ale pod tak tvrdým držení. Já vím. Ti narůstá rychlost, ale aero se zabrat. Když to Honza Petru, ten nás učil stahovat, přijdeš, stoupák a ustahuješ, zkázat nízký rychlost, není Ale zruš to! Tady máte No jo, když jste zapřežený druhý lano, ne? Mával někdo v Teď nikdo nemával. Hej, tady vysílačka, hodně tam na něj. Asi tam nemá u sebe. Má? Měl bys. Asi víc. Musí být, ale mají 4 ruce.
No tak jsou pořádně. Ne. A otáhni ještě. To kukuřici by měli pokrátit, co? Vole, to se mu praštila. Větší a tam se propadne, když volení trápí za ní, tak se padne. Tady máme blbě tuhle to, počkej, kam to dáme? To je špatně. Když to tam necháme, Teď je to lano teda, tam jo? Jo, tam. Hangár. Hangár. To teď nikdo nemával, jako tak. No, nevím, co dělám. Tak viděl křídla už zvedlý, rozumíš, a tak už to chtěl. Zkoušel, co to udělá, ono to neudělalo nic. Říkám, no, když viděl zvedlý křídla, tak už si řekne, nevidím plasku, tak tahám, ne? Kdyby tam byl čert, tak se jednou odpál, vůbec nečekal na málo, normálně to odpál a hotovo. Ale já bych to můj auto. Takhle to malinko. Tohle to za bordel. Tady, hele, tady